Tak počkejte, si musím vylézt na stůl, abych mohl udělat dobrý intro. Tak, když to tady, počkejte. Dobrý den! Vítejte u další reakce! Na koho to bude? Jo, na Ataka! Na nějaký natahující srajdy! Vidíte, jak odběra zvoneček a já si to tady jdu připravit. Čekajte. Zase musím slést z toho stolu. Už se to nese. Už se to nese. Už se to nese. Už se to neslo. Jak jinak, že jste mi zase spadli, že jo? Zase kvalita opět na prd. Se vám omlouvám. Celou srdce si vám omlouvám, ale prostě kvalita je taková, jaká je. Prostě počítač se nechce natáčet. Tak, jdeme na to. Archivovat starý telefon je jen ztráta času i peněz. Víme, Jo, jasně. Dobrý. Dnes si vyzkoušíme všechny antistresové hračky. Budeme prďu. mačkat, hrát si s nima a možná i něco jiného. Každopádně, tenhle nápad. Je to borci jednoduchý. Viděl jsem to nedávno v zahraničí. Lidi tam úplně šílí a vyprodávají antistresové hračky. Přesní a hlavně značku Nido. Tahleta značka Nido, skibidi Nido. Nido, tam prostě jede bomby. Tak mě teda zajímá, To je jestli brdo. tahle značka bude těžká k sehnání i tady, v České republice. A taky mě prostě zajímá, jaké všechny antistresové hračky dokážeme sehnat. Tak asi jdem na to. Ale ještě napiš tohle jméno dolů do komentu. A já ti dám srdce. Marcela, to je Tak moje jsme připraveni. Už učitelka vyrážíme první a druhé jdeme třídy. Na velký lov Squishies, neboli Antistresových hraček. doufám, že někde budou, navštívíme třeba 4 hračkářství a Teddyho a prostě spousta obchodů a snad seženem co nejvíc Squishies. Uvidíme, co najdeme. Totálně a hlavně chceme Nidou. Tímhle Nido. Já nevím, proč já zase hrabe jako. Ty brďo, co to je? Počkejte, Toyota. Ty brďo, Toyota. Jdem na to. Tak v ten pojedem, ale včera jsem ho myl a normálně koukejte na to. Zase mega špinavý, to si děláš srandu, ale brutálně. Skibiďáku. Tohle video bude mega chaotické, ale bude to fun, protože se mega těšíme. Hlavně potřebujeme toho najít co nejvíc. Nejvíc a budeme pak hodnotit. Oh, dozadu ne. Dojeli jsme na první lokaci, kde se nachází asi 3 obchody, který prozkoumáme a hele, snad najdeme aspoň jednoho squishy. Já si na tebe posvítím. Aspoň 3. Za náma je první Než spíš obchod, udělej. jdeme dovnitř a jdeme sehnat něco zajímavého, kámo. Dobrý den. Nejsou squishy, že? To je do toho, to je do koupelny, že? Ty brďo. Tady asi. Fuj. No ale je hustý. Laga LVZ. Počkat, to taky nemám. To než bych já našel, tak to je mě dlouho. Jdem dál další. První obchod si myslím, že byl to úspěšný a máme pravda. fakt skvělý mačkací hračky. Sice nebylo tam ani jedno Nidou, každopádně tenhle ten týpek, úlov roku, koukejte na něho. On je strašně satisfying. What the heck? Jdeme do dalšího obchodu. Jdeme hantit. Co to je tak labubák? Labu. Já nevím, jak na to mám reagovat, takže já prostě jenom takhle dělám píčově. Teda, co jsem to řekl? Pepkolov nebyl tak úspěšný, našli jsme jednoho, ale za to podle mě bude fakt husťácký. Koukejte. Wow, tenhle bude brutál. Stretchers Ale žádný Nino, žádný. Electrico Squat. Ty jdeš dozadu. Už se nám to plní. A my jdeme dál. Další pán na holení, Teddy. Okay. Co to je, kámo? To je děs, to je babina. Ty brďo, to je můj děda. Tak zdravím dědu do videa. Ahoj dědo. Ten děda tam, co čumíš? Hračky jsou tady. Tohle asi nebude squishy. To asi ne. Počkej, a co tohle? To je pro mě. Pro To taky ne. Bro, to je děs. Tak, tam to dost smrdělo. Tam si asi někdo neumil.
Vlastně proto tam jsou ty nohy, že jo? To nebylo moc vtipný. To mám. Třetí obchod za náma. Kdy to skončí? Nikdy. Chceme další. Máme tady velrybu. Pak tady máme moji nejméně oblíbenou věc a to je vajco. Jako ne, že bych neměla... Počkat! Vajcu? Vajta! ASMR. Nemohli bychom někdy udělat ASMR s tím vajíčka. Dobrou chuť! No, dobrý, jdeme dál. Já mám ráda vajíčka, slepičky, kuřátka, ale toto vypadá nechutně. S tím máte, lidi, to má vajíčko z Řecka. Chovnice jako párek. Hop, hop. Jú. Vypadá to jako bordel a je to bohatství. No a další bude Ok. zase hračkářství. A je to od nás 20 minut, takže dneska si i najezdíme. Tahu. Další zastávka je za náma. Asi už vidíte, co to tam je. Wow. Ten vypadá cute as hell. John Pork. John Paul. To je jazz. Tohle vezmeme, ne? Jo, 100%. Bro, tak tohleto hračkářství bylo něco. Tam měli tolik mačkacích hraček. Dokonce se i paní prodavačka divila, proč si jich bereme tolik. A ty, ještě než budeme pokračovat dál, určitě dej na tenhle kanál odběr. No jasný. Máčknu červené tlačítko. To přece vy už máte. Máme tady 300 odběratelů jenom na 400k. Dělejte, kluci, dělejte. No, jako ne na 400 tisíc. Ale na 400. Rozhodně Musíte ještě makat, borci, ještě musíte makat, že jo. Jak to nepůjde? dělat. Takže dám si to nějak v rychlosti ukázat, samozřejmě si to ukážem doma. Šimpanz. Hop. Panáček. Bandini. A tuhle tu další zajímavou věc, která je vlastně takový labirint, takový to mačkací je. labirint, koukejte, je to měkký. Nic jiného tady není. Ještě něco objednáme s Alcin, aby jsme měli opravdu Alcin? aspoň jedno nídou. Doufám, že tam budou mít někde na internetu, protože když jsme koukali naposled, tak to bylo všechno momentálně nedostupné nebo není skladem. Takže jsme sice Nidou tady nenašli, ale třeba ho seženem aspoň přes internet. Dostali jsme se domů k našemu setupu. A jdeme tady dát všechno, co jsme nakoupili. Velký hovínko. Něco, co vypadá jako Mr. Beast. Chobotničku. Labirint. Dinosaurus. Koala s mozkem. XL týpek. Rubikova kostka. Ty budu. Marshmallow nový. Hodlám. Velryba. Nídou. Hovínko, ale menší. My Little Pony. Vajíčko. Žába. Lávová lampa, ale od Nidou. Máme 2 nídou. Jenom 2. Ohyzná kostka. Ne, Terinko, to seš ty v 1 ráno. O, Rádi. dám se srandu. Blbej vtip. Pavouček. No máme tady prostě spousta antistresových hraček a budeme je všechny řadit do tier listu. S-A-B-C. S tím, že Esko je nejlepší, je to prostě super, senzační, sexy. To možná trošku ne. A Cčko je... To čo bolo? Blbé jak cip. A jdeme začít. Dáme to ale... Brawl Stars. Všechno za sebe, protože je tu bordel, bro. Všechno za náma a jdeme na první antistresovou hračku. Tak já bych jako první vybrala tuhle velrybu. Ty skybíják. Tak, kámo. Pomačkej si první. Oh my god, to nejde ani popsat. Ty krystaly v tom. To je tak crazy, Radio, vyzkoušej. Já nemůžu kouknout na to. That's crazy. Co to má? What Co to má the tady kryt v sobě? hell? To jsou lípry, kámo. A ty zvuky? Tady ten smiley face prostě. Ještě to úplně není Esko. Řekl bych, že třeba Ačko, dobrý Ačko prostě, ne? Já bych to dala jako Ačko. Jako další vyberu tohle jednonožce. Ten materiál je trošku divný, je takovej, není úplně squishy. What the hell? Ale koukejte na ty oči. Fajn! To je jak když Like what's that? Radí. Boing, No je to děs, je to strašidelný. takhle. OK, ale určitě uberem body za to, z jakého to je materiál. Jo, to se mi jako nelíbí. OK, dáme to do Bčka. Bčko je hodně dobrý. Jak jo? jsem úplně typovat, že jsem se na to ani nešel.
To je dobrý. Nějaká prababička tady. Ne. No. Já jsem se lekla, jsem to rozbila. Mrkejte na to. To oko, to je crazy. On na vás čučí. Ty. Ne, fuj. Ale to bylo zabalený. Ale je to dobrý. Fuj! Je to To je prase! Fuj! fakt fun, ale škoda té textury. Mně se to líbí trochu víc než ten jednorožec, ale Ok. pořád bych to dala do toho Bčka. Takže lepší Bčko. Jo. Yes, to je hustý. Tak to si vybral ty, že? OK. Zkusíme si první věc, co vlastně vyrobila firma, která vyrobila Nidou. Lávová lampa vypadá skvěle. Takže tady je lávová lampa. Jak se s ní hraje? Jako úplně se natahovat nedá. OK. Ten zvuk. Když zmáčknete, tak to vlastně takhle jako se kutálí a dělá to tu lávovou lampu. Brďo. Sorry. Chtěla bych tomu ale dát jedno velký pozitivu. No. Já jsem totiž čekala, že přesně tenhle materiál budou mít tady ty dvě hračky. Totál. Takže tomuhle určitě dáme vyšší známku. To je fakt esko, ne? Asi bych dala klidně Esko. Dáme esko? Jo. Naše první Esko. 4 za náma, 20 ještě zbývá. První pán na holení, první hovínko. Hovínka mám rád. Naše 7 minut. Vy budete mít minimálně 18 minut. No tak to gratuluju. Kdo kdy viděl růžový hovínko? To jak tam budu zase dávat ty efekty? Bude 80 let, ty vole. Dobrý den, bro. My God. Mají oči? Je to lepivý, takže pozor na nějaký nepořádky tady. Ty si to štítíš, to je antistresová hračka, antistresuj, Terinko. Protože to je mega příjemný už takhle. To je Jo, jak takhle. těstíčko. Ale ty to hodně. Ale dobře. To mi možná vadí, jako To je dá se dobře, takhle bre. krásně dostahovat docela. Wow. Jak to bylo sas? Wow. Počkej, to určitě lepí na stěnu, že jo? Počkej, to tam zůstane, bro. Něco mi říká, že to úplně nespadne. Bro, co tam děláš? Hej, kámo. Počkejte, dáme si taky pokus. Ty To voko. drží jak prase. Počkejte, já si vás otočím a ukážu vám jednu věc, jo. Tak. Nemám to váju. Oni tam budete vidět ta zeď? Jestli to slyšíte, doufám, že jo, nebo já nevím, kde je ten mikrofon. Tak. Tady je zeď, tady je vajíčko. Já to nedošáhnu. Páni! Haló! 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 Jo. Nechce dolů! Jasný, když si přitáhneš žulu, tak najednou padáš, že? Zmrku. Ještě mám rajček někde, ale nevím kde. Tady! Ne, to je srdce. Počkat. Musím to najít! Tady! To je, počkej! To je zmetek! Ona nevěří! Ty jsi zmetek! No tak to dělej! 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 Počkej! Chvilku tam držu! Nevím, jestli to vidíme já, nebo ne, já nevím. Ale na stropě to prostě nedrží, no. Ale to video bude mít tak 20 minut. Abych to zastavil už teď. No dobrý, dám to sem a chce si mi čůrat! No, to je jedno. Tak, takže nevidíte. Tak bych ukončil toto video. Můžeme udělat příště part 2. Podívat se na dokončení tohoto videa, ale jakby já nechci, aby to mělo jako 20 minut, že jo, protože pak by nás to zase nebavilo, jakože už to vás teďka
bez tak teďka nebaví, ale tak nevadí, že? No, takže každopádně já bych to teďka právě vypil, protože si mi chce čůrat a tak! Takže vydejte like, odběr zvoneček, merch bude někdy za 100 let a e-booky taky ne, sorry Fitman. Ale prostě uvidíme se u dalšího videa. Zdarec!